požehnání bílého boha. Přišel jsem, jak rychle to jen šlo. Tohle je řešení. Strejda Rukus? Tak jdeme na to, začneme. Jak dlouho mám čekat, Roberte? Odstranit zlého negerského ducha z Černocha je těžký jako odstranit smrad z hromádky hoven. Musíme použít nástroje, které nám mocný bůh dal proti všem negrům. Bič, oprátku, pendrek. A k tomu navíc cejchovadlo. A toto vnáší do srdce negra velký strach. A ještě pracovní dotazník. Vyvarujte se hovoru s negrem. Negr bude lhát. Negr se bude na něco vymlouvat. Bude používat slova, která nezná. Když bude zoufalý, začne repovat nebo prostě tancovat. No tak kde jsi? Jen kecáš a skutek utek. Slyšel jsi? Ano, je to tak. Pracuje tu mocná negrománie. Kdo sakra vy jste? Jmenuji se reverend, otec nebo taky Strejda Rukus. Nepříbuznej. Ve jménu bílého Ježíše a všech významných bělochů po něm poroučím tvý negerský duši, aby se okamžitě vrátila do pekla. Víc už nesvedeš, negře. O ne, negře. Tohle to je jenom špička ledovce. Čti, negře, čti. Teď, Roberte, teď, prašť ho něčím. No tak honem, všichni se přidejte, použijte své ruce, dáme mu co proto. Opakujte po mně posvátnou větu. Negře, seber se a vypadni. Negře, seber se a vypadni. Jen pokračujte, akorát mě to lechtá. Negře, seber se a vypadni. Negře, seber se, padni.